Maminka bečela. Leo to dělá podle mistra Bína. Ano? Chceš ještě přidat? Ne. Nechceš, jo? Jo. Děti mají k obědu palačinky. A taky kompotek. Kompot jste už snědli, nebo Leo už ho sněd. Vicky ho dopapává. A Honzik byl ráno pro máslo. To je myška. Co? Jo. A koukáme na mistra Bína. Teď je tam Silvestr. Ten tady teď půjde velice často. Jo, to jo, no. A Honzik, když byl pro to máslo, tak měli závitky, tak vzal závitky. Ano? Co po mi chceš říct? Nic. Taková hvězda. Je potáhla. Rokec. Hele ty rokec, dej si palačinku. Tak to, na papaná. Jo. Jak ti to dalo? Dobrý. Mně moc ne. No, byly, jako měla jsem lepší, jo. Co říkáš? Běž si hajno, běž. Dej si telefon k nám na nabíječku. Pozor, tak mám vrátě aspočky. O, my lidi, já mám lidi, no. Co? No, jej, tady jsou vše ty světýlky. To je super, teď. A já furt! Vím. Dobrý den. Dobrý den. Halo, pane. Halo, pane. Co chceš? Počíte mi to, pane? Ne. Pojď sem, pojď mi to. Počkej, já nevidím nic. Cheer, but now
dobře. Jo, my máme dozdobeno, děti si nás dobily i stromeček, co mají nahoře. No a měli jsme takový hořký konec. Máme, co se rozbila jedna hodnouka z Disneylandu. Mě se rozbila. Jedna jediná skleně. Jo. Rozbila se mi v ruce. Koule na stromeček, co jsme si přivezli z Disneylandu, když jsme byli úplně poprvé. Maminka brečela. Jediná skleněná, no, brečela. Já myslím, že jsme brečeli úplně všichni, kromě táty. A kromě Vicky. Vicky taky. To už neznamená, že to tátovi není líto, ale to je... To neříkám. Ale jako nebrečel se. Ještě si budeš brečet? Jako mám brečet? Jo. A bylo mi to... Je mě to líto, ale... No, nebrečel se. Slepit to nejde? Ne, a ještě právě jsem jí brala do ruky, Leo, že jí pověsí. Říkám, ne, Leo, musíme opatrně. A já jsem se natáhla, že se podívám tady přes zeď na hodiny. Ne, ty jsi skočila. No, tak jako jsem po to, no. Já jsem koukala na to, já jsem koukala, kolik je hodin. No a ono to vyjelo vlastně z... Já nevím, jak to... Ne perka, tak ono je to, jakoby to sklo je přichycený na nějakém tom závěsném mechanismu, tak z toho to vyjelo. No tam je ta obruč taková a... No, ty obruče. A vyvnitř je to perko, který se stáhne. Když je ráčový, tak se dostáhne. To nevím. No prostě to vyjelo, že mi ten háček zůstal v ruce, nebo ta mi zůstala v ruce a... A tam to se rozbilo. Ne, Brownie si myslí, že něco neseš. No. Brownie, ty taky zalepí očička. Ale co teď podat ten tenis? Pozor. To je super věc, viď, Brownie? A tady jde fotbal, překvapivě. No překvapivě. Žlutá modrá. Protože to tady nikdy nejde a najednou je tady... Zaplutý fotbal. Ne, žlutá modrá. Jo. Jo, nech to skončit. Pojď, my si jdem zapálit adventní věnec. Jedna. Jedna. Dva. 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 A třetí. Teďka nová. Tak, super. Tady se hrajou piškvorky. Hraje Nintendo. Je jim tady fotbal. Ale já se... Ty kartičko. A já se tady kochám naším stromečkem. Šalať, hezky. A je pěkný ten tán. Ale necháme středu to udělat širší a nižší na příští rok. No, udělám širší a nižší, no. O tu jednu řadu by to chtělo. Já za chvilku toho zlouna porazím. Já musím dneska ještě sestříhat vlogmas na zejtřek. Co pak je? Já musím se stříhat vlogmas na zítřek, protože zítra zase jedu ráno s babičkou, jdem zase na kontrolu. No a pak ji odvezu domů a pojedu zpátky do Prahy, protože jsem domluvená s mojí kamarádkou Klárkou. Já nevím. Sama doma. Bude sám doma. Což musíme domluvit. Půjdu ráno, pojď mi půjdu do práce. Takže já pojedu za Klárkou a jsme už domluvený takhle a rovnou sebou vezmu i Browničku, že zajdeme do psího parku, tak si to takhle užijeme. Takhle to pondělí, nemusíme už na fotbal, což je super. Tak my jsme dali děti spinkat a Vicky teda zítra ještě nejde do školy, Leonek zítra jede do kina, takže mu musím připravit věci do kina. Jenom nějaký batůžek a tak. A nějaký penízky na útratu. No, Vicky má jít v úterý, ale nevím, jestli půjde. To uvidíme zítra. A já se jdu vrhnout na ten vlogmas, aby vám vyšel zítra, protože během zítřka nebudu mít prostě čas to sestříhat. Takže tak. No, takže já se s vámi rozloučím u dnešního vlogmasu. Mějte se moc krásně. A uvidíme se zase zítra. Překvapivě. Ahoj. Make it our Christmas memories.